Dobrý večer, já vás vítám na plese základní školy Valtice. Příjemnou zábavu. Zámecká jízdárna zámku Valtice hostila již po druhé ples základní školy Valtice. V pořadí již čtvrtou polonézu zatančili žáci a žákyně 8. a 9. ročníku pod vedením choreografky Lady Kománkové. Slavnostní rozlučková polonéza se tak stává tradicí plesu základní školy Valtice. Tentokrát se do nácviku zapojilo rekordních 10 párů. Na rytmicky náročnou klavírní skladbu z filmové série Stmívání roztančili sál. Nejedno oko rodičů zůstalo suché. Ples pořádá klub rodičů a přátel školy. Jedná se o dobrovolnou činnost, která není nikterak jednoduchá. Co pro rodiče obnáší příprava plesu? Tak převážně je to čas, který tomu ty rodiče obětují, kteří se tomu věnují. No potom musí zhánět sponzory, protože ta tombola samozřejmě je náročná. Ne každý je schopen nebo může něco přispět. Převážně je to pro děti, protože z té tomboly potom ten výtěžek jde na aktivity dětí. Ples se nesl v duchu stého výročí vzniku republiky a tomu odpovídala i nápaditá výzdoba. Kdo další se podílí na příprava? Takže nesmírný dík určitě patří celé základní škole, zejména paní učitelce Katce Urbánkové a paní vychovatelce Mariance Pouchlé, které vytvořily krásnou dekoraci a vlastně žákům celé základní školy, kteří tvořili tady ty koruny, které jsou po stole a tady tu výzdobu, která je za námi. Dlouholetou třídní paní učitelku Lenku Úlehlovou vyspovídala Jana Štěpánková. Čestným hostem byl pan učitel Michal Hička. Někdy to byl boj, někdy to bylo náročné, někdy to bylo úžasné a je vidět, že z vás vyrostly hrozně šikovné, inteligentní děti. Taky bych vám chtěla popřát, abyste se dostali na střední školy, které jste si sami vybrali. Byli jste úspěšní i v budoucím studiu a prostě se vám dařilo. No já teda jsem byl součástí školy 44 let, jako jo, takže já můžu vzpomínat jenom dobře. Já jsem měl školu rád a chodil jsem tam rád a užíval jsem si to. Co byste vzkázal dnešní mládeži? No já bych teda tu mládež se snažil teda trošku zvednout do těch počítačů a od těch tabletů. Ne, že by to bylo špatně, jako, no to je v pořádku, když to ovládají, ale na druhou stranu, aby nezapomínali na to, že by mohli sportovat, že by mohli spolu chodit třeba někam na kulturní pořady a tak dále, aby to nebylo jenom takové to práce s tím počítačem, jako, jo, ale v tom sportu vidím velké rezervy, tam si myslím, že se na to zapomnělo jako, mezi dětmi. Jako. No a je to hodně i na nás dospělých, abychom je znovu dokázali motivovat a nakopnout, aby chtěli sportovat. Moderátorský post již tradičně přijala další členka učitelského sboru Jarmila Mauksová. Do tance celý večer hrála kapela Windband. Překvapením večera bylo premiérové taneční vystoupení valtické dámské skupiny Just Machines.